Dobré ráno, přátelé. Já vás vítám do nového dne. Jak jste se vyspali? A dneska máme úterý 21. a všem, kdo má svátek a narozeniny, všechno nejlepší, hodně zdravíčka. A o mikrofonu vám to přeje Ali za Kartářky Plus a Vilík. Tak dneska v 0:34 měsíc vstoupil do Štíra. A dneska už můžete mít takovou úplňkovou, jak se říká, intenzivní náladu. Luna ve Štíru je možné úplně všechno. Hlavně bych někoho dneska neškádila, protože by se vám to vrátilo. Pozor, karma je zdarma. Tak, ale dneska hlavně, co bych vám všem doporučovala, je vhodná doba, když je měsíc ve Štíru, je to vhodná doba, magická doba pro návštěvu vizionářů, léčitelů, kartářek, mágů. Ale pozor na peníze lidi, vždycky pozor, jo? Komu ty je svěříte a svůj život do rukou. Je to každopádně dneska velmi příznivý ovzduší, jo, takže díky krásně postavený hvězdách. A já si myslím, že úterý se ponese v takových dobrých energiích, když to zachováme klid a mír a budeme vědět, říkat si, když nejde o život, nejde o nic, poněvadž tam bude užívaný Merkur, tak pozor na každý slovo. Zamícháme karty. A máme tady zase kulovou, ale tentokrát osmičku. Kulová osmička. Kulová osmička vždycky jsou to nějaké krátkodobé problémy, ale na druhou stranu to taky říká, že něco, že si máte odpočinout, že k vám jde třeba nějaká zpráva, nějaká informace, kterou se dozvíte, ale už je dobrý pozitivní vývoj. Když se setkáte s nějakým člověkem, dneska měl by být, bo seznámíte, měl by být houževnatý a skromný. Tato karta říká, že když si vytáhnete vy, že třeba můžete být jakoby v tom stavu vůdčí osobnost. Ale každopádně je to pozitivní karta, že a i ve finanční stránce je to finanční obrat k lepšímu. Takže já už vám přeju jen úspěch a pozitivní samý vývoj v lásce, ve zdraví i v penězích. Mějte se krásně, hezký úterní den, pác a pusu, Ali a Billy a napište mi, jaký jste měli den.